Jmenuje se Aligátor. Jo. To je on. Génius sociálních sítí. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákanec. Budeme schvalovat i třeba z komunisty. A kdyby tady spadli Marťani, tak je budu schvalovat z Marťany. Co nám tady cítíš do oken, táhni do prdele odsáď. Sousede, v klidu, to je televize. Vydržte do nich. The win we must make no empty promises, no empty slogans. Kolik má promile ožrala Kalousek dneska? Možná stejný promile jako Prosím vás, oslovujte se jenom prostřednictvím předsedajícího, pane premiére.